Takže čau lidi, já jsem Gogi TV a vítám vás u dalšího videa a dneska zahrajeme minihru s názvem Hide and Seek, tak jo, jdeme na to. Právě před chvilkou jsem se vrátil z motorky, když jsem jezdil. A tak jo, za chvilku nám to začne. Ještě jednoho hráče potřebujeme. A tak jo. Vybral jsem si blok knihovnu. A za 19 sekund nám to začne, kdyby někdo nevěděl, o co tady jde. Jsou síkři a jsou vlastně věci, které se schovávají. A ty síkři je musí najít a když je zabijou, tak vy se stanete síkrem. A vlastně musíte se tak dobře schovat, abyste vydrželi nějak tak 2 minuty naživu a vyhrajete to. Takže jdeme na to. Tak jo, za 20 sekund nám to začne. Tak jo. 5. Tak jo, takže jsme knihovna. A tady na té mapce, aha. Takže jsme seeker do psí prdele. Takže jsme seeker, je 1 gold. Takže tady týpek se chtěl schovat. Kamo. Jseš mrtvej. Pohoda. Tady myslím, že někdo... A. Já vím, že tady je 1 gold. A tak ne. Jo, dobře. Kde je? Nebo jsme ho zabili? No, tak jo, jdeme dál. Myslím, že tady ten typ... Aha. Tak ne. Tak myslím, že... Furt crafting je. Crafting. Ale nikdo není. Tam někoho už zabijou. Ty nebudeš pravej. Tak ty... Nevím. A? Ne? Počkej. What the fuck, to taky není pravý. Tak kde ho mám najít, sakra? Crafting, potřebuji crafting. Tady někdo bude. Cože? What the fuck? Fakt nevím. Nebude tady? Já nevím už. Počkej. Crafting. Ne. Cože? Tak kde jsou? Tady goldy. Jo! A oba dva!
Jo, dobře mi. Ty 2 goldy se tam hezky schovávaly. Až teda doteď. A já jsem zjistil, že mám resource pack blbej. Dobře jsme zabili ty goldy. Takže jakože pohoda. A jo, takže jsme to vyhráli. Což je dobrý a hodně dobrý. Mně se nejvíc líbilo tady ty 2 goldy. To tam nemohlo být, tak jsem si řekl, goldy, takže 2 goldy. A jdeme na další hru. Jdeme sem. Bereme si zase tu knihovnu. A doufám, že tady někde bude knihovna. Tak jo. Tak jo. Dobře jsme to udělali, to je snad můj nejlepší zákrok, nebo jak by jsem to řekl. Ježiš. Počkej, není tam někde víc těch. Co jsem? Dřevo. Já jsem dřevo, ale konečně se už můžeme někdy schovat. Jak by to vypadalo tady? Jak by to vypadalo tady? Hrozně divně by to vypadalo. Ne, já nevím. Tak to jsme fakt v háji tohle. Jak by tohle vypadalo? Takhle prosím. To je dobrý. What? Kam by jsem se sakra schoval? Ty psi tady už bez tak hledaj. Já vůbec nevím. Tady. Myslíte? Že nevypadá to trošku nápadně? Možná vím, kam by jsem se schoval. A to je takový... Hej, kamo. To podle mě jakože není špatný tohle. Prostě kdyby se jenom díval takhle na strom, jenom takhle by se dozadu nemusel dívat. Jakože nevím, no. Nevím, nebo já fakt nevím. Nebo ještě tady se prohlídneme, kam bychom se mohli schovat. A já teda úplně nevím, kam bych se schoval. Kolik to má? Knockback 1. Jak jsem se schoval? Ne. Já nevím, kam se schovat. Jo, už vím. Tohle jsem potřeboval. Pojďte sem. Kdo je dřevo, ať jde sem. To vypadá hrozně nápadně. Jak jsem takhle otočený. Se chci tady schovat.
Proč se nemůžu... Já nevím, kam se fakt schovat. Kamo, tady. To jo. Potřebovali by... Prosím, on je tady. Potřebovali bychom to hnědý dřevo, ale ono tady není. My jsme tady tohle dřevo. Máme na to ještě 70 sekund, takže doufám, že to tady vydržíme takhle. Se bojím. Pojď 40 sekund. Oni jsou tady. Prosím. On je tady. Pojď 8 sekund, pojď. Tak jo, první hru máme vyhranou. Jo, že tohle jsme vyhráli. Byli jsme tady schovaní a jdeme na další hru. Asi už poslední. A jo, tohle. A to nemůžu. Proč tam... Aha, to nejde. Proč tam nemůžu? Tak, jsme tady. To je ta dobrá mapa. A já teď vůbec... Jsou tady... Jo. Takže dáme si diamant. Protože tamhle, počkejte, kde to bylo? Ještě jsou tady někde diamanty, teď jsem to úplně přehlídl. WTF? Diamanty, sakra. Kde jsou? Jo, tamhle. Tam vy to moc nevidíte. Ale tak jo, za 10 sekund nám to začne. Jak bychom si mohli ještě vybrat něco jiného, ale... Jsou tady TNTčka? To je píčovina, ne? Nevím, jdeme za diamant. Jo, jsme diamant. Jo, jsou tady TNTčka, já kripl. Ne. Sakra, kde jsou ty diamondy? Jo, tady. Tady jsou diamond. Tak jo, podle mě tohle nás nikdo nenajde. A jestli jo, tak... Ty vogo. To by jsem se teda slušně naštval. A možná sem bychom mohli jít. Sem by to bylo takový... lepší. Prostě nemůžu už to. Kámo, ty jsme měli štěstí, že nešel jsem. Tak jo. Jako já myslím, že jsme tady hezky schovaní. A tak jo. Ještě musíme vydržet, bohužel, tak 4 minuty, 5 minut. A tahle, tady ten týpek nad náma to zlato, tak to nevím. Tady by se úplně v pohodě mohlo schovat. Tady. Vedle mě. Tady. A ne, prostě
Ne. My jsme dobře schovaní, takže... Tak a tahle Seeker, už ho vidím. Úplně... Tak. Doufám, jakože první hru jsme, druhou hru jsme vyhráli, nebo třetí, takže pohoda. A tak jo. Tohle je Seeker. Oh, kámo, oni jsou tady. Tolik Seekerů, už nás vlastně, co jsou schovaní, jsou jenom 7. Ještě 221 sekund. Máme vydržet. Tak jo. Hledejte pořádně. Oh. Oh. Ne, oni nás našli. Oh, prosím. Ne. Ne, škoda, škoda. Týpek to tam proklikával, já možná vím, kde jsou schovaní tam ti, takže TNTčko to vím, protože jsem je viděl, jak se schovávali. Ten gold, ten někam utekl, což možná je tamhle ten gold, ale nevím, takže já prvně jdu za tím tady na ty goldy, ale nebo půjdeme na TNTčka. Podle mě tady v TNTčkách prostě někdo musí být. Jak to nejde. Prostě to nejde, že to... Kámo, on tady fakt nikdo není. What the fuck? Tak goldy. Ne. Ne. Nejsou tady, což jakože je trošku divný. Ale možná ještě půjdu tady, kde jsem se schoval já. Protože tady týpek, myslím, že se někdo tady schovával. Diamondy jsou ještě 2. Což jakože nechápu, kam by se mohli schovat. Já nevím kam. Jestli jsou tak ty Seekři blbí, no tak nejsou blbí, no fuck off. Tady musí být, to je taková blbost, ne? TNTčka. Ježiši. What the fuck? Tohle se mě nezdá trošku. Tak tady musí být TNTčko. Hej, tak to je úplně už blbost, kam se sakra schovali. Vysvětlí mě to sakra někdo. TNTčko. Jak se tam dostalo, sakra? What the fuck? To jak se tam dostalo? Týpek to vyhrál, cože? To TNTčko, ale jak se tam... Aha, ten je... What the fuck? Trošku jsem to teď jakože nepobral.
Ty hezký gameřík, jak spí. Gamer. A já bych se tady pro to video rozloučil a pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, já se s vámi loučím a džusák.